je doba. Já jsem si koupil ten rychlejší. Kdyby obtížnost. Miláčku, budeš prosím tak moc hodná a přineseš mi pivko? Přinesi ho sám. No jo, to je kráva. Vyhrána, velmi lehká. Mare versus Jindra. To je teda domolená. Místo, aby se poznávali památky, tak jenom třepíš a hraješ. Ale to je fakt skvělá bojová hra. Já chci poznávat naše předky, když už jsme tady. Kdybych si bejvala vzala tenkrát Frantu. Snes by mi modrý z nebe. Jenže Franta to napravil do toho šutru. No aspoň bych byla bohatá vdova. Teď jsem chudá manželka. Flašky, zase to dostříská. Miláčku, teď jsi mi koupila k narozeninám tu báječnou bezpečnostní přepravku. Jinýho, než po tobě uklízím bordel. Podívej se na tohle. Na těch fuseklých zapračkuje nějaká houba. Tyhle růžový fusekla jsou tvoje. A to máš dělat ty. A teď už bude finální boss. Já jsem tvůj finální boss. Luxovat a fofre. Nebo jedem domů. A jo, teď už jdu. To je fopros.
lux blbě luxuje. Ty blbě luxuješ. Kdybys vydělal dost prachu, mohli jsme si koupit ten automatický. No to radši udělám sám. Teď byl 200 drahej.